Tak dobré ráno. Jdeme zrovna na to. Pojďme se uvelebit, můžeme sedět na bločku nebo na bobíku nebo na zemi, vsedu s kříženem nebo vsedu na patách. Pojďme jenom uvolnit se do těla, zakývat hlavou, uvolnit ramena ze strany na stranu. Zkuste už vědomě vnímat svůj střed. Pojďme se pomalu ladit na dech. Nádech nosem a výdech pusou. Uvolnit celé svoje tělo. Aby tady to přestávalo být tuhle. Aby náš obličej a čelisti se povolily, nebyly v tenzi. A pojďme se pomaličku zastavit. Pojďme vyrovnat ramena dozadu a dolů. Ramena dozadu a dolů. Ještě dvakrát. Nádech, vytáhni ramena k uším, výdech dozadu a dolů. Zkusme nebýt příliš vytáhnutý ten hrudník dopředu, to znamená vyprsený, ale nějaké přirozenější pozici. Pojďme si propojit konečky našich prstů. Zavnímat svůj dech, brát horizontálně se zemí. Uvolněný obličej, mimické svaly. Klidně se zavři víčka a jenom vnímej, jak proudí tvůj dech skrze nos. Jazyk je na horním patře. Dáme si ohnivý dech na začátek, aby se naše tělo rozproudilo, aby se probudilo. Ohnivý dech je dynamický nádech a dynamický výdech. To znamená, prudce nadechuju, prudce vydechuji, vše se děje pouze nosem. Pokud jsi zavnímala svůj dech, pojďme na to. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. Pojď zastavit. Vnímej, co se stalo ve tvém těle. Určitě se mění nějaká biochemie. Určitě se mění naše vnímání. Pokud cítíš, že potřebuješ právě teď udělat nějaký pohyb, udělej ho. Pojďme ještě jednou na to. 20. Nádech nosem, výdech nosem, prudce. Devatenáct, 20. Uvolni se. Zavnímej, jak ti je po těle, po duši, po psychické stránce. Možná se cítíš ještě v napětí, nevíš, co tě čeká. To udělat ještě jednou. 20. Teď. Jedna. Zastavíme. Jenom nadechni, jenom vydechni. Pokud přijde zívání, uvolňuje se energie, nech ho projít. Tak. Půjdeme rovnou uvolnit se do těla. Pořád nech přilepený jazyk na horním patře. Vnímej svoje tělo. Půjdeme vytáhnout paže vzhůru, nadech, propleť prsty, vytáhni dlaně vzhůru, nádech, výdech, zasaď ramena dozadu a dolů, nádech. Podívej se za vašimi dlaněmi, hřbety ruku, výdech, ještě nádech a ještě výdech, naposledy nádech. Vytahuj se až z pasu, z kyčlí, výdech, propleť tané prsty, pojďme dát v týl. Jenom úklon. Pomalu nádech. Výdech na střed. Pomalu nádech na druhou. Výdech na střed.
Zastav se tam, nádech. Lehce podrž dech. Vnímej, kde se natahují svalíky okolo mezižebří. Výdech na střed. Ještě jeden nádech. Skvěle, pomaličku zpátky, jenom přitání, nic víc. Bradu k hrudníku. Pojď vnímat, jak se ohladuje hlava. Pardon. Pojďme pomaličku zpátky. Pojďme si uvolnit ještě jednou ramena krouživým pohybem směrem dozadu. Užij si ten maximální rozsah tvých ramen. Tvůj dech je tvůj průvodce. Pojďme klidně po celou dobu lekce vnímat dech Ujjayi. Stáhni hlasivkovou štěrbinu. Ať je tvůj dech slyšet. Můžeme ho nazvat i dech šumění moře, ocean breath. Tak, pomaličku pojďme do dřepu, rovnou do dřepu. Pokud máš bloček, je na té příliš pro pánevní dno, toto, můžeš jej použít. A diagonálně špičky do strany. Zkusme zatlačit dlaněmi proti. Vyrovnej svoji páteř, je rovná. Zpevněný střed těla. Pojďme uvolnit svoje kyčle. 8, ležatá 8 na zemi. Jako by se tvoje kyčle ještě více probouzely. A nechme vytaženou levou nohu vpřed. Pojďme se vytáhnout vzhůru. Vysoká zadní pata. Jenom zapaž. A pojďme vinyásu. Dívej se, co se děje v kyčli. Nádech tě vytáhne. Pravý úhel. Výdech. Zkus všechno držet. Nepropadej se, nebuď tam rozplizla. Zpevni to. Nádech. Výdech. Ještě 2. Nádech. Vnímej sílu svých nohou. Výdech. Ještě. Pojďme na druhou stranu. Tak, a zrovna se přetoč. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Možná je to na začátek příliš. Ještě 3. Výdech. 2. Zpevni příško. Ať slyším tvůj dech. Já neuslyším, ale věřím tomu, že to děláš. Výdech. Perfektní, vytáhni se vzhůru. Pojďme jenom zašlápnout zadní nohu. Pojďme udělat bojovníka 2. Zkusme jenom pohyb. Ať se rozhýbou i naše boky a šikmé břišní. Tak. Vytáhni se. Pravá sjede dolů. Pojď na střed. Levá sjede dolů. Pohled za pravou. Na střed. Pravá sjede dolů. Pohled za levou. Na střed. Levá sjede dolů. Pohled za pravou. Na střed. Pojď tam zůstat. Zkus dát teď paži přes ucho do dálky. Levá paže. Tvoje pravá noha je pokrčená. Pravý úhel. Tvoje zadní noha je úhel
180 stupňů. Zkusme jenom vytáhnout obě dvě paže, ať zavnímáš střed tvého těla. Perfektní. Jenom se přetoč na druhou stranu. Usaď se do toho. Tvoje přední pata směřuje do středu tvé zadní nohy. Spevni se na střed, vystřed se. Pojď jenom levou paží na střed, pravá paže vzhůru. Totéž na druhou stranu. Nádech tě zpevní. Výdech tě uvolní. Nádech tě zpevní. Výdech tě uvolní. Ještě 2. Dozadu. Pojďme zůstat vepředu. Levá, pravá paže jde přes ucho do dálky. Můžeme přidat ještě levou paži. Perfektní. Pojďme do prkna. Zpevni se. Jak vypadá tvoje prkno? Je pevné, silné? Ocean breath nebo ujjayi breath, můžeme to nazývat, tak jak ti přijde, že je vhodné. Loketní jamky proti sobě, zpevněné bříško. Zkusme jenom pokrčovat. Perfektní. Nadechni a s výdechem projdeme mezi naše lokty. Vytáhneme se vzhůru, zpevníme se. Výdech. Sedací kosti jsou nejvyšším bodem asány. Uvolni hlavu. Zakývej, ne? Nadechni nosem, vydechni pusou. Pojďme ještě jednou toto. A stáhni pupík pod tvoje žebra. Nádech nosem, výdech ústy. Zadrž dech po výdechu, Uddiyana Bandha. Perfektní, jenom vytáhni paže vzhůru. Zkusme lehký záklon. Rozpaž svoje paže. Pojďme jenom proplést prsty za zády. Otevři svůj hrudník. Stále je zpevněný tvůj střed. Perfektní. Pojďme si sednout na paty, poklepat na náš lymfatický kmen. Se probudí tvoje imunita, mrzlík, mrzlíková čakra. Tak, dáme si dech radosti. Pojďte na začátek vaší podložky. Vidíme, jestli se nám podaří ho zachytit. Tak, paže jdou vzhůru, nádech, na 3, nosem, výdech ústy směrem dolů. Nádech nosem 3krát dynamicky a výdech pošli paže za sebe. Tak, toto se provede 10krát. Pojďme na to. Vytáhni paže vzhůru, nádech nosem teď. Pojď odhodit všechno, co tě tíží. Úplně to dynamicky povol. Jako bys to pouštěla, vypouštěla, zahazovala.
Ještě 2. 1. Perfektní. Jenom to nech doznít. Sedni si. Měj sebe sama. Sám sebe. Nic víc, nic míň. Pozoruj, co se stalo ve tvém vnitřním prostoru. Jestli je tam něco jinak, než na začátku. Můžeš zase slyšet svůj dech a stáhnout hlasivkovou štěrbinu. Jenom se přesuň. Pojď přitáhnout stehna co nejblíž, vyrovnej svoji páteř. Pokud se zpevníš tak, že se odlepí špičky nohou, udělej to, hodně se zpevni. Pokud je to pro tebe příliš, můžeš mít paže za zády. Zkusme udělat loďku. Ta loďka může mít několik variant. Zkus do toho dýchat. Zpevni hodně svůj střed. Pojďme proplést svoje prsty. Zkusme jenom přehazovat pádlo, kormidlo tvé lodě. Ještě dýchej. Pojď se zakulatit, vyhrbit. Spoj špičky nohou se zemí. Překlop svoji pánev na oblast kostrče. Pojď jenom se pomaličku dostat na zem. Obratel po obratli spouštěj svoje tělo k zemi. Nikam nespěchej. Nic ti neuteče. Zjistíš, jak na tom je tvoje síla. Výdech. Vytáhni paže za hlavu do dálky. Protáhni se. Můžeš ji vytáhnout paže do výšky, hýbaš tvoje nohy a jenom je vytřes. Vytřes napětí, pokud tam nějaké vzniklo. Shake it. Pak jenom nech nohy pokrčené, spojené chodidla se zemí. Uvolni své bedra, zavři víčka, dlaně nech vzhůru. Zavnímej to, jak ti právě teďka je. Protři svoje dlaně, vytvoř v nich teplou energii. A uvědom si, kde tvoje tělo by chtělo dobít baterie. Kam si položíš svoji dlaň teplou. Pro ženy může být léčivá mudra jóny. Ukazováčky palce se dotknou. Lokty se spojí se zemí. Toto je léčivá mudra. I pozice pro nás jsou bedra nejsou v tenzi. Pokud spojíš chodidla, necháš kolena spadnout do strany, je to antistresová pozice, pozice blaženosti. Jenom necháváš proudit svůj dech a pozoruješ si uvnitř. To, co k tobě chodí zvenčí, zkus nechat být. Jenom to pozoruj, nech to projít tebou. Skrz sluch. Nehodnoť to. A pak se pomalu můžeš probouzet, přes bok se posadit. Děkuji, že jsme mohli. Namaste.